Krásný večer, vážení diváci. Já vím, že to nepoznáte, ale my dneska máme krásný podvečerní čas. A dovolte, abych přivítal opět u rozhovoru, který se dneska týká, jak se zbavit rodové karmy, Radomíra. Ahoj. Zdravím všechny. A mě říkal, že to téma je usměvný a poupravil ho ještě tak trošku, že teď už pousmálo i mě teda. Jako. No, já když jsem to téma jako slyšel, tak jsem si vlastně říkal, že v žádném případě nezlehčuju tu podstatu, protože pojďme se o tom bavit, je to určitě velmi zajímavé a důležité, pobavit se o tom, jak můžeme vlastně zrušit ty rodové zátěže, a budu rád, že o tom budeš vlastně hovořit, ale zároveň tam vnímám nějaký jako pocit lehkosti, a tak jsem do toho asi vložil nějakou svoji část aktuální lehkosti. Ano. Ano, ta lehkost je na místě, protože si myslím, že dnes už tu lehkost do toho můžeme dát, a to právě díky tomu, že je mnohé ozřejměno, že existuje v dnešní době už mnoho terapeutů, kteří s tím pracují zcela vědomě, kteří to zvědomují i těm klientům a nedělá se z toho prostě strašák, nedělá se z toho nějaké okultní záležitost dokonce nebo ezoterický biznis. To si pamatuju, po revoluci tě chtěl zbavovat karmy za peníze, kde kdo, že jo. A tak dále, takže mně se spíš vybavilo, jak jsme posledně končili Buďme jako děti s tím výrokem Krista. A ono to souvisí, protože já si vzpomínám, zrovna řeknu případ z dnešního rána, kdy jsem měl klientku. Nebudu zacházet do podrobností, ale způsobem prostě výchovy a tak dál došlo u ní k tak silné traumatizaci a disociaci, že byla odpojena od sebe, od své životní síly úplně i od svého jakoby, řekněme, potenciálu. No, když jsem jí vysvětlil, že v podstatě navazuje na nějaký svůj příběh, který se váže k tomu tělu, a ty rodiče jsou součástí toho řešení na její, řekněme, osvobození z těch karmických zapletení a vazeb, a že její charakter a světonázor v minulosti odpovídá vlastně tomu, jakým rodičům se narodila. Frekvenční shoda stačí, když si uvědomíme a podobně, tak jsme potom mohli s tím začít pracovat úplně jinak. Ona už nebyla v pozici oběti, byla tomu mnohem víc otevřená, mohli jsme zajít opravdu hodně hluboko, napravit nějaké věci, zpátky zaintegrovat nějaký odštěpený její části, a ona byla s tím úplně v pohodě. Úplně v pohodě, přičemž řekněme třeba před 5 lety, kdybych něco podobného řekl klientovi, tak možná by mi řekl, že jsem blázen a odešel by z pracovny pryč. Takže tady já vidím jako velký posun, že se s tím dá pracovat. Dneska už jako v podstatě ke mně chodí klienti, kteří to berou jako samozřejmost, že o tom budu mluvit a že to budeme řešit, a že to budeme dávat do nějakých kontextů a souvislostí. A to je velký posun, si myslím, za posledních 5 let. Mm-hmm. Já ti, člověče, jsem přemýšlel teďka nad tím, že to vlastně spousta z nás lidí jako vlastně i vyslovuje, že to někde v podvědomí vlastně víme. Mm-hmm. Takové to, my to máme v rodě, nebo jo, jakože u nás se to dědí z otce na syna, mm-hmm. To jsou takové ty jako výroky. Mm-hmm. Ale já začnu hned jednou otázkou. Proč to vůbec vzniká a proč se to vlastně děje, když se na to budu dívat na chvilku z pohledu, že v tom rodu se objevují svébytné duše, bytosti,
Proč já bych měl v tomhle životě přebírat nějakou hypotetickou rodovou zátěž? Proč se to vlastně děje? No, určitě. No, děje se to v podstatě jenom proto, že se s tím identifikuješ. Kdy to začalo? Dívej, pokud chceme řešit opravdu informační příčiny, které jsou za potížema, ze kterýma klient přijde, tak je potřeba sjednotit, sladit obě dvě hlavní úrovně. To znamená evoluční, která obsahuje genofond rodu, rodiče, DNA, ale i úroveň evoluční, což je právě úroveň božství, duše, ducha a vědomí. Tyhle dvě roviny, jedna ovlivňuje druhou. A jsme tedy bytost nejenom transgenerační, ale i multidimenzionální. A pokud to nebudeme brát takto komplexně, tak v podstatě nejsme schopni vůbec do toho nahlédnout. Proč se to děje, proč se tohle děje zrovna nám a podobně. Takže pokud se vyskytne jedinec, je to vlastně vědomí, který je prostřednictvím toho ducha v tom těle tady a teď. Kdybych šel do důsledku, tak můžu říct, že se ocitlo to vědomí jako zcela úplně náhodou, jako v tom těle zrovna tady a teď. Protože opravdu ta karma a ta evoluční cesta je vázaná na tělo. Jestliže přesáhneme to tělo, jestliže se přestaneme identifikovat s tělem, s obsahama naší mysli, se svým egem, s intelektem, jestliže tady to tělo přesáhneme, tak máme na výběr. Buď se budeme identifikovat s duší, což je spíše západní inklinace, velmi silně zdeformovaná náboženstvím. A tam už narážíme na témata, jestli duše smrtelná nebo nesmrtelná, jestli musíme trpět, jestli musíme něco jak odtrpět, tak odtrpět, obhájit, jestli musíme být přijatí a podobně. Východní koncept se zaměřuje spíše na ducha. To znamená, aby duch ovládl a překonal tělo. A to i za cenu utrpení a bolesti. A kultivací, takovou kultivační metodou jsou třeba právě různé meditační praktiky, kung fu, či kung tai chi a podobně. Ale tohle všechno se stejně odehrává v našem vědomí, který to obsahuje všechno. Takže jestliže se začneme identifikovat s tím vědomím, jako třeba nedávno jsem poslouchal Honzu Raka a myslím, že ten už ví, tak potom se nás vlastně všechny tyhle věci o tu jakoby úroveň níž vlastně netýkají. Potom to nemusíme řešit. Problém ale je, že málo kdo dokáže se vnímat a projevovat právě jako to vědomí, protože vstupujeme sem do Matrixu určitým procesem zahalení, zapomnění. A ten duch, který nese do těla, jako to vědomí do toho konkrétního těla, tak už vstupuje do nějakého hotového příběhu. Jo? A pak právě záleží na tom, jestli si v průběhu toho příběhu dokážeme uvědomit, že je to příběh toho těla, ale my jsme něco ještě víc. A doslova jako ve skafandru v tom těle. A dovolíme tomu duchu
aby začal se projevovat skrz to tělo. Aby se začal nějakým způsobem manifestovat. No a pak se začínají otevírat netušený potenciály, dějou se různý zázraky a kvantové skoky ve vědomí a podobně. Takže někdo prostě je ještě na frekvenčně, vibračně tak nízko, že ač má v sobě úplně stejného ducha jako já nebo ty, tak to vědomí není možný se projevit ještě právě díky tomu, že to tělo je v tak nízkých vibracích. Někdy ve vibracích doslova instinktivních, pudových, jak dalo by se říct, až zvířecích. Jo? A proto ten duch se není schopen projevit ještě skrz to tělo. A tam potom on samozřejmě žije ten příběh té evoluce. To znamená opakování těch příběhů, opakování toho chování, těch programů, myslí, nemocí, které to s tím jako souvisí, a samozřejmě všech neštěstí, a nepřízný osud, který s tím souvisí. Já na to navážu, když fakt nad tím přemýšlím, co říkáš, tak duch té pasáži, jak jsi mluvil o panu Rakovi a vlastně popisoval i to svoje vnímání. Souhlasíš s tím, že tím pádem, pokud se na tu karmu jako takovou dívám z jiné úrovně, než lidé, kteří ji prožívají jako nutnou, nebo jak to mám napopisovat, tak ona vlastně jako není. Je to něco, s čím se dokážeš jako stotožnit nebo to rozvinout? Vlastně uvažuji nad tím, já to vnímám tak, že ve chvíli, kdy se rozhodneš, že ty v ní nejsi, nebo jak to mám napopisovat správnýma slovama, tak, rozumím, no. Tak, že se tě tak to není. Tak to není. Jo. Tak to nebude. Protože tvý tělo a tím i tvoje mysl a úroveň emocionální, úroveň mentální jsou napojeny vlastně na to kolektivní pole. V momentě, kdy se narodíš, tak v určitých cyklech, přesně daných obdobích, v přesném sledu, se vlastně do tebe začne nahrávat skrze rodiče obsah genofondu toho rodu. Tomu nemůžeš zabránit. Přicházíš na svět čistý, ano, protože při předchozím odchodu z této reality si všechno tohle jakoby zpracoval a odevzdal. A když přicházíš znovu, tak se jakoby ta prázdná fleška napojí na to kolektivní pole a je do ní znovu nahrán ten aktuální obsah. Čili můžeš to ignorovat. Představ si, že už jako od dítěte ti budou říkat, že nic takového neexistuje. Takže teoreticky bys to neměl vůbec mentálně řešit. Neměl bys na to ani jako pomyslet. Jenomže se to bude projevovat přes tělo. Ono to nezmizí. Jako. Jo. Jak říkal Kristus, nic nezmizí a nic nebude zapomenuto. No. Všechno musíme jako dožít, doodžít, protáhnout to tím vědomím. Je to, jak to říct, no, je to, no nejsme tady proto na té zemi, nebo to vědomí tady není proto, aby před čímkoliv utíkalo, aby si říkalo, že něco neexistuje. Je to popírání zase, je to odpor k něčemu a v té dualitě se to musí zase projevit zákonitě s úplně stejnou protisílou. Jo. A jestliže my cokoliv popřeme, nebudeme řešit, nebo nechceme, nebo i nemůžeme, tak se to bude tlačit ven ve zvýšené míře právě přes naše děti a vnuky. Takže nejde o to ignorovat to, že něco takového neexistuje, ale v první fázi si to zvědomit, že něco takového právě existuje.
Protože ta největší síla a moc, kterou to na nás má, aspoň to se domnívám já, pramení právě z toho, že o tom nevíme. Takže my vlastně jenom reagujeme. A představ si, že se nám něco děje a my jdeme k psychiatrovi, nebo jdeme k lékaři, nebo si jdeme zaběhat 10 kilometrů, jo, nebo jdeme do fitka, nebo se ožerem, a vyřešíme tím něco? Nic. Ale my nic neřešíme, protože nevíme, co máme řešit. My vůbec netušíme, co se děje. Takže proto já si myslím, že je velmi dobrý si to vědět, co se děje, zvědomit si to, všechny souvislosti, a pak říct, aha, takže takhle to měli ty moji předci. Takhle to mám já a proto. Tohle mě utvářelo. A teď už nemusím. Já už ale nemusím. Já to vnímám, člověče, a vlastně takhle to vnitřně jako vlastně s tím souzním. Jako kdyby my přijmeme karmu a zároveň tím pádem tím pochopením nebo vlastně tím přijetím můžeme opustit ten koncept. Takhle to vnímám nějak. Ano, my přijmeme tu danost toho, protože jestliže přijímáme koncept reinkarnace, nemůžeme zároveň popírat princip karmy. Že? Ale je to koncept, který se váží právě k tomu tělu, k té hmotě. Je to, k tomu proudu té evoluce. A je na čase začít se zabývat i proudem té involuce, což při té vzájemné výměně se dá říct, že tenhle proud má trošku navrch. A to proto, protože ta úroveň nejvyšší spirituální je zároveň úroveň informační. Inform ace. Budovat zevnitř v čase. To znamená, jestliže zde existuje na úrovni informační impuls duše ke změně, aby jsme to změnili už konečně, tak my na to nějakým způsobem zareagujeme. Řešíme to na úrovni mentální, řešíme to na úrovni emocionální, řešíme to potom na úrovni tělesné, to už záleží na nás. Ale jestliže tam ten impuls je, je tam ta informace, to znamená, že se to nachází už jako to řešení v naší budoucnosti. Jestliže my ale nejsme schopni naslouchat tomu hlasu, té intuici, být v tom hlubším kontaktu se sebou a jsme pouze v tom proudu té evoluce, čili v naší minulosti, tak my vlastně k tomu máme odpor, my to nepřijímáme, ty životní změny, který nám vlastně nesedí ani. Jo? Protože pokud se to úplně jako nevyplňuje podle představ naší mysli, jak by se to mělo dál odvíjet, tak začneme prožívat na úrovni mysli hned neštěstí, že jo? A nepřízeň. A je to vystoupení často z komfortu našeho a tak dál. Obnáší to třeba opuštění zaměstnání nebo partnera. To my nechceme. Takže my ten impuls té duše vlastně odmítneme, nebo ho odmítneme na základě programu rodových, který jsme zdědili. Jo? A ani si to neuvědomujeme. No a tím pádem, když se střetne ta energie vlastně, co přichází z těch spirituálních struktur z té duše z budoucnosti a střetne se s tou minulostí, tak ta minulost je silnější, protože my se asociujeme s obsahama své mysli, se zkušenostma z minulosti, s programama z minulosti a veškeré tyhle změny odmítáme. No a další následný jako proces je, že ta budoucnost se teda dobře jakoby uzavře a my znovu opakujeme minulost. A my tu minulost opakujeme tak dlouho, dokud nepochopíme nezbytnost těch změn. A proto já jako s oblíbou, když se mě ptají vždycky na ten vnitřní klid, trochu vlastně říkám, hele, kdo po něm ještě netouží, tak netrpěl dost. A já to sparafrázuju a ten, kdo po něm ještě stále touží, tak ho ještě pořád nemá. Jo.
Hele, víš, co je zajímavé, jak o tom hovoříš, tak mě pořád mi tady přicházejí, jako kdyby diváci nebo posluchači tady kladli otázky, jo, dneska. A já se jenom chci vrátit pár věc zpátky, jak jsi teďka o tom hovořil. A ta otázka zní dobře, tak tohle beru. Jak mám naslouchat té svojí duši, která mi posílá ty zprávy a tu potřebu té změny. Jo, tak jako já se to snažím jako klíčovat na témata, aby jsme mohli tomu pomoct. No, na to jako úplně není jednoduchý odpovědět, protože to obnáší například to, že začneš pracovat na tom, ale první si to musíš uvědomit. Buď si to zvědomíš sám, nebo ti to zvědomí někdo druhý, ale první si uvědomíš, jak vlastně si přivlastňuješ svou mysl a své myšlenky. Jakým způsobem ty myšlenky utváří tvou realitu. Nechci zde popisovat dlouhosáhle, jak pracovat s myslí, s mentální oblasti, s myšlenkama, ale to je takový první krok. Bez toho se asi dál nehneš. Potom je důležité si uvědomit, že když ty myšlenky zvládneš, tak tam zůstává něco, co nedokážeš úplně lehce překonat a co tě vždycky ještě dostane, co tě strhne. A zjistíš, že je to spojený s tělem. Je to tvoje, nejde jen tak o přivlastnění si toho, ale o to, že ty sám něco prožil. O konkrétní prožitek v prenatálu, v dětství. A tím je to přímo spojeno s tebou, už je to tvoje a ta energie už je i ve tvým těle nadržená. Jo. A právě tahle energie těch nespracovaných prožitků dává těm myšlenkám, který spouští těm programům přežití a podobně, dává vlastně tu sílu, že tě vždycky přemůžou. Takže krok dva je uvědomit si, že emocionální inteligence nám ukazuje, co máme v sobě, ještě nespracovaný, co je potřeba řešit, protože nám ukazuje úplně jasně, k čemu máme v sobě odpor. A jestliže v dualitě máme k něčemu odpor, no tak to samozřejmě utváří naši realitu. A to jsou takové dva úplně základní kroky, aby člověk mohl přejít na tu jemnější rovinu a přemístit tu pozornost dovnitř, do těla a začít vnímat ten prostor toho vnitřního bytí. Začít si ho uvědomovat. Většina klientů mi třeba řekne, že to není možné, že si uvědomila, že vlastně ve svém těle jako takhle nikdy ještě nebyla. A to je třeba 50 let už. Nebo když si žena uvědomí, že v oblasti jakoby pánve, čili vlastně ženských orgánů a podobně, svým vědomím ještě nikdy nebyla. No a jakmile začneme svým vědomím obsahovat naše nitro, kde se děje veškerá vnitřní alchymie, se odehrává v těle a skrze tělo, výměna energií mezi nebem a zemí, koloběh sexuální energie, což není energie sexu, tak začneme mít najednou přístup k nějaké vnitřní síle, která náma začne proudit volněji a zjistíme, že některá místa bolesti, nemocí na těle, který máme, že tam stačí tu svou pozornost umístit. A velmi, velmi jako záslužná v tomhle je třeba práce s dechem, protože pomáháme vlastně tu pozornost a ten dech, čímž vedeme taky i nedualizovanou energii na to místo té bolesti nebo nemoci. A že nemusíme vůbec nic chtít, nemusíme o nic usilovat, že stačí, když se tam tím vědomím dostaneme a zůstaneme takzvaně při tom.
při tom místě v těle, který je stažený, který nás bolí a podobně. A to vědomí ví, co má dělat, to tělo taky ví, co má dělat, podvědomí taky ví, co má dělat. V momentě, kdy dáme tu mysl z toho pryč a začne pracovat jenom vědomě s tím vědomím, tak najednou se dějou věci, které právě třeba ani lékaři nechápou vůbec. Je to, řekl bych, cesta na trošku delší trať. Jo. Ale vede právě, nebo měla by vést právě k ukotvení toho vědomí uvnitř v tom těle. Aby se mohly projevovat ty skryté síly, ta energie toho ducha, jak říkají taoisti Shen, který ve formě spirituální esence navázaný na srdce, který je tady i tam současně. Čili pro nás je to takový bypass, kterým obejdeme ty pozemské srajdy. Člověče, otázka, která tu stojí se mnou v řadě, jo, teďka, už dlouho, tak je, jako kdybych měl pocit, že lidé někdy, řeknu příklad, jo, něco uděláš v životě, máš z toho špatný pocit, že jsi třeba těm ostatním třeba ublížil někomu. A teďka přijde ta myšlenka, že jsi teďka jako vytvořil tu karmu. Mm-hmm. A já ti, člověče, jak tě poslouchám, jak to vyprávíš, tak si vlastně říkám, na mě to působí tak, že je to asi hodně o tom, že ta karma jako kdyby nevznikla ve chvíli, kdy to přijetí toho činu s pochopením a s nějakou, řekněme, kvantovou energetickou opravou ve smyslu přilítí nějaké nové moudrosti. Nevím, jestli nejsem teďka příliš složitý, jo? Ne. Jestli mi můžeš zkusit říct, jestli vnímáš tenhle ten koncept tak, jako kdyby ta karma v tu chvíli v úvozovkách nevznikala. Ano. No, podívej. Jestliže už tam je a neseme si to tělo, jestli si rozumíme už, tak máme tendence, na nás působí tendence něco dělat. Jo? A jako třeba, když se před námi dlouho nehýbe fronta, my máme tendence začít nadávat. Jo? A jednoho dne, prostě, když to nezopakujeme a zareagujeme jinak, ale využijem ten čas ve frontě právě k tomu krátkodobému sebe vystředění, naladění na sebe, usmějem se na toho, co je za náma, usmějem se na toho, co je před náma, to je prostě život v pohodě, letadlo nám neletí, tak jsme tu karmu zrušili tuhle, na téhle úrovni, že jsme byli protivní, hádaví a v těch frontách jsme furt jako probírali, jak je ten život a stát na hovno a že zase už je fronta, jo, blablabla. Příklad. Druhá věc, aby ta karma jako nevznikla, tak nesmí zasáhnout jako hluboký úrovně duchovní. A na povrchu to nevadí. Takže když my si zanadáváme, jo, v té frontě, že je zase fronta, jo, ale my se u toho jako zasmějeme, my u toho řekneme nějaký vtip třeba na pobavení té fronty, jo, anebo prostě řekneme, ježišmarja do prdele, celý život ve frontě, tady zácpa, tam zácpa, v autě zácpa, přijdu dom, mám z toho zácpu lidi, prostě, jo, řekneš s takým nadhledem. Není tam emoce nenávisti, není tam emoce agrese, záští prostě, jo, neřekneš si uvnitř, kurva, zase ta fronta, já bych tak někomu natankoval jednu, tak v tom případě nevzniká ta karma. Jo, i když, pozor, my jsme třeba jakoby svým způsobem i oprávnění někoho zastavit v tom, aby tu karmu si nevytvářel, protože my mu tím pomáháme, jo.
Čili potkáš nějakého týpka, který se vozí po nějaké staré babičce. Jo? Babička je ráda, že unese nákup a on říká, uhoní, babo, kurva, co tady zavazíš. A ty klidně, úplně klidně můžeš k němu přijít, otočit si ho, natáhnout mu takovou, až se mu hlava otočí, jo. A říct mu, ty blbečku, jako představ si, kdyby tady prostě to byla tvoje máma a někdo si takhle na ní tady dovoloval. Ty nevíš, co ta žena zkusila v životě, kolik dětí vychovala. Budeš ní mít úctu a respekt. Jestli ještě jednou budu svědkem, tak příště už to bude horší. Jo. Ale ty se s ním bavíš, jako když vychováváš svý malý dítě. Jo. Když káráš svý malý dítě. Ty to děláš pro jeho dobro a ty tam není nenávist. Ty uvnitř ho pořád miluješ stejně to dítě, že jo? No a stejně přistoupíš k tomu týpkovi a v tom případě, i když použiješ to násilí, nebo ty výhrušky, nebo zprostý slova, nezasahuje to hluboký úrovně duchovní a nevzniká ta karmická vata. Čili řekl bych, že rozdíl je jenom v míře agrese, kterou my cítíme a vnímáme. Přičemž ne vnější, ale ta vnitřní je mnohem horší. Jo. A je to můj názor. Není to Maličko. Samozřejmě. Já ti ty svoje tak jako jemně sděluji taky. To je v pořádku. Já jsem totiž jenom možná ještě k tomu chtěl dodat a uvědomuji si, že při tom vztahu, kdy ten jeden cítí, řekněme, že někomu ublížil, tak ten druhý paradoxně se vlastně taky vědomně i nevědomně rozhoduje, jak té situaci potom přistoupí. Může k ní přistoupit jako oběť situace něčeho, a nebo je tam velmi silné odpuštění a dokonce i přijetí. A mám pocit, že se ty energetické vazby té příčiny a následku, jak se to někdy takhle ta karma ráda jako popisuje logicky, tak jako kdyby se rozpouštěly. Tak jenom jsem chtěl takhle navázat, jestli je to v té myšlenkové myšlence, v tom proudu. Dá se říct, že jestliže to začneme jako rozpouštět, když to pochopíme vlastně, jak to funguje, tak pak je tady ta otázka, že my vlastně tyhle situace úplně přestaneme přitahovat. Tak to jsme možná potřebovali slyšet, člověče. Já ti uvedu třeba příklad. Partnerka moje milovaná, Marcelka, prostě měla obavy, jak byl covid, ten nejtuší, prostě chodit mezi lidi. Nechtěla chodit do obchodu, nechtěla nakupovat a řešit různé věci na úřadech, protože odmítala nosit roušky, věděla, že to je nesmysl, že to je blbost, věděla, měla úplně jasno o celé pandemii, o co tady jde, ale ty lidi byli na ní tak agresivní a hnusní, jo, a to samozřejmě i velcí chlapi, kteří si troufli prostě na malou ženu, že ona si teda radši tu roušku nasadila, že měla strach, že jí doslova tam dají prostě přes hubu. No a proto tam nechtěla už chodit. To. A já říkám, hele, mně se ty věci nedějí. To není možné, já ti nevěřím. Říkám, tak víš co, tak půjdeme dneska spolu. My jsme byli všude na úřadě, my jsme byli nakupovat všechno, bez roušek, s úsměvem a ty lidi se na nás usmívali a nikdo neřekl ani půl slova proti. Jsme vyšli a ona říká, no jo, no, tak jo, no. Jo, pokud máš to v sobě, jo, tak to přitahuješ, to je jasný, ty obavy, no, z toho. Ale pokud to máš v sobě srovnaný, tak to ani nepřitahuješ. No, a tak ti ještě přidám jednu věc. A teď jsem byl v jednom nejmenovaném obchodě. A tam byla taková situace, nebudu ji popisovat, a paní stojící vedle mě řekla tu větu, kterou možná slýcháváme od různých lidí často, karma je zdarma. A jak to vyslovila, tak jenom navážu na to, co říkáš. Já jsem si vlastně uvědomil, jak je to zajímavý jako princip, který my si podsouváme, jako kdyby jsme měli pocit, že ta karma je jako opravdu jenom tak, jako kdyby ta naše odpovědnost jako v tom v úvozovkách nehrála roli, jo. A mám pocit, že vlastně často lidi takhle jako popisujou, jo, karma je zdarma, takhle to jako funguje, mně to přijde jako trefné.
Já, když jsem se s těma jakoby konceptama seznámil, dal to do kontextu s děním v mém životě, s děním v rodu, jo, rodičů a tak, tak mi to dávalo jasný smysl a věděl jsem, že prostě musím z toho jako vystoupit v uvozovkách. Jo. To znamená změnit své vnímání toho a změnit svůj přístup k tomu. A o to jsem se snažil a najednou jsem měl sen a v tom snu jsem byl malý chlapec, kterého chtěla sežrat obrovská bílá kobra. Ale ten chlapec měl takhle ruku za zádama a držel tam dýku. A říká, nechci, abys mě sežral ještě, nedělej to, nedělej to. A nedal si říct ten had a jak na mě skočil, tak jsem mu bod, že to. A já jsem se ráno zbudil a věděl jsem, že mi to ukázalo něco, že abych z té karmy jako vystoupil úplně, nebo aby na mě přestala mít ten vliv, tak se bojím ještě něco udělat. Je tam nějaká konfrontace ještě, které by třeba nevědomě se bráním a proto nemůžu postoupit dál. A asi za zhruba měsíc, stejný sen, a nechal jsem se úplně v klidu tou kobrou sežrat. Jakmile mě ta kobra polkla, tak se ten had začal vlnit a poskládal se v takový znak a ten znak jako stuhnul a zezelenal. Taková krásná zelená barva. A já jsem hledal, co ten znak může jako znamenat. Našel jsem ho v sanskrtu a je to znak pro karmu. Takže je karma, není karma. Určitý mechanismy tu jsou, jak je nazveme, do jakého konceptu je zařadíme, je věc asi druhá, ale i to nevědomí mi dávalo jasně najevo, že se pohybuju na této úrovni. Jo? A že jsem teď asi překonal nějaký ten horizont, jo? Událostí. A nějaká ta koule od nohy mi odpadla. No. A je pravda, že se pak začaly dít úplně jiné věci. Jako. Skončilo určitý období, určitá etapa. Jo. Ale já bych se ještě vrátil k tomu, jak říkal, že chceš trochu jako prakticky, nějaký praktický návod, jak z toho ven. Jo. Tak já jsem posledně se o tom nezmiňoval, ale jak jsem měl ten zážitek z těch dřevohostic, tak v určitém okamžiku, a to už by mě byla tma úplná, takže to mohlo být někdy opravdu po 10. večer, tak mi přišlo, že jako mám splnit dluh nějaký. A ten dluh se týkal té první knihy, kdy já jsem myslel, že to je téma hotovo, vyčerpaný a začal jsem psát druhou knihu o vztazích. Podle toho, jak jsou ty čtyři kroky ke svobodě. No. A mi bylo řečeno, že kdepak, ani náhodou, že tam mám velký dluh, že to téma je zpracovaný jenom z poloviny a že je potřeba napsat druhou knížku nebo druhou část vlastně. A právě na to téma, který jsem se v poslední době jako úplně spontánně zaobíral. Měl jsem dokonce i přednášku v kině na to téma Děti a rodiče pro novou zemi, kde právě mám osvětlit, co to je ten involuční proces, evoluční proces a jak se propojí v té lidské bytosti skrz tu přítomnost a jak s tím pracovat. Kam dobře. A že bude druhá akademie. Obsah, že mi přijde jako prostě včas. Kam dobře. A teď mi přišlo. V tomhle pořadí. Tvoje žena to měla poslední měsíc těžký, nevěděla, co se s tebou děje. Teď přijedeš domů a pomiluješ svou ženu. Za druhý, vemeš setbox a hodíš ho do popelnice. A za třetí, chraň děti před systémem a zejména tím školským.
Uf, no, dobře, dobře. Tak jsem to nechal jako volně, potom jako mi plynout, netlačil jsem na to a najednou mi začal chodit obsah té nové akademie, která bude v podstatě jako nosným titulem bude příprava početí potomku. A to už jsme u té praxe. Jak léčit ty transgenerační přenosy, jak léčit ty mezigenerační konflikty a další věci ještě před početím. Jak se začít věnovat tématu, jako kde začíná a kde končí to vědomí rodičovství. No, v kontextu s tím, co jsem zažíval já, najednou prostě pět dětí, jedno malý novorozeně, že jo, a do toho jsem se stal dědečkem. Prostě to bylo iniciační měsíc takový. Takže se mi narodila vnučka. A opravdu ty témata byly každý den, prostě každý neodbytný, naprosto. Oni si mě vlastně přitáhli. A do toho najednou Marcelka, která je spoluzakladatelka té svobodné školy tady, Alma, tak najednou jako v křesle, kde si čte, když teda mi to děti umožní, tak vidím knížky. Rosenberg, Nenásilná komunikace. Peter Gray, Thomas Gordon. Jo? A najednou mi začala vysvětlovat, hele, tohle si přečtíte, výborný, výchova bez poražených. Já jsem ty knížky vzal do ruky. Říkám, to není ta synchronizace, prostě úžasná. První jsem vzal teda Rosenberga, Nenásilná komunikace. Začal jsem číst a na 20. stránce jsem se rozbrečel. Na 30. znovu. To je prostě neskutečná síla a zároveň já jsem si uvědomil, proč se to děje a co mi bylo sděleno a proč vlastně mám psát tu druhou část té knihy a proč máme zaměřit tu akademii zrovna na tyhle témata. Byl to prostě měsíc, který jako přesměroval můj život, myslím, že na hodně, hodně, hodně let dopředu, který mě trochu spojil i nebo přivedl k Alianci pro sebeřízené vzdělávání, a ke Gordonově institutu a tak dál. A spojil jsem se i s osobnostma, který třeba Jan Kršňák, který přednáší o digitální svobodě, o dětech v dnešním digisvětě, digitální vzdělávání a tak dál. Jak říkám, na tom festivalu bude spousta hostů, aby to portfolium, co to může všechno obsahovat vědomý rodič, obsahovalo. Přičemž začínáme někde na tom jakoby spojení sám se sebou ten člověk, protože nesvobodný rodič nemůže vychovávat svobodné děti. To je věc, kterou si okamžitě uvědomíš. Ustrašený rodič nemůže vychovávat děti beze strachu. A rodič, který nenaplňuje svůj potenciál, nemůže vychovat dítě, který bude přirozeně a s lehkostí naplňovat ten svůj potenciál. To prostě nejde. No a tak si řekneš, aha, tohle znamená vlastně to jako buďme jako děti. Když to parafrázuju, pojďme růst s těmi dětmi. Protože jestliže vstoupíš na tu cestu toho sebeřízeného vzdělávání, protože od určité úrovně poznání a vědomí už ti nic jiného nedává smysl. Už ani alternativní školy ti nedávají smysl, protože i ty chtějí, aby se dítě naučilo určitý obsah, objem látky od do a za to bude hodnocen. A my dospělí jako hledáme, aby nás někdo zachránil. Jo? Hledáme terapeuty, hledáme kurzy, nějakého autora, knížek, sledujeme různé filmy. Někdy už jsme na tom tak dobře, že zachraňujeme sami sebe, ale
ty děti jsou v tom stavu té přirozenosti, toho přirozeného toku volné energie, toho projevování božství, manifestace skrz to tělo, nesouc ten jejich individuální potenciál, jsou od začátku a jde o to, jestli my, rodiče, jim to nezastavíme, nezablokujeme. Tak oni v tom budou jenom pokračovat. Že jo? A pak je nemusí nikdo zachraňovat. A já vlastně jako dlouhodobě mám rád taoistickou filozofii Wu Wei, konání, nekonání. Snažím se ji integrovat do svého života, co to jde. A ona vlastně předpokládá ten volný tok energie, volný tok událostí. Když vlastně my dáme tu důvěru těm dětem k tomu sebeřízení, dáváme důvěru tomu božství v nich, že ví, co dělá, že sem přišlo s jasným záměrem a plánem a že potřebuje jenom prostor, aby mohlo se projevit ten svůj potenciál. Protože třeba, jestliže má někdo potenciál být geniálním malířem nebo geniálním učitelem cizích jazyků, který přijde na úplně novou metodu, která pomůže strašně moc lidem, tak k čemu mu bude hodnocení z matematiky a strapňování profesorem na škole, možná ho vyhodí a ani tu školu nedodělá kvůli matematice. A on tak nikdy neprojeví ten svůj potenciál, který je někde úplně jinde a v něčem jiným, protože vlastně v tom, jakmile vstoupíš do systému, patří systému. A systém chce, abys měl papír. Abys v určitým čase došel od někud někam. Jinak seš hadr na holí. Když to jsem si uvědomil, jak to teďka popisuješ, i tu práci s těma dětma, že vlastně my se pořád držíme v tom tématu karmy, protože teď jenom se nedíváme směrem dozadu, předkům, ale díváme se vlastně na svoje děti dopředu. Ale protože je to všechno spojité a jedno jest, tak vlastně prací se sebou a tím pádem otvírání potenciálu těch dětí léčíme i tu rodovou linii. Samozřejmě, o tom to celý je. Ale pozor, to je právě ono. Proud evoluce, minulost, plynutí energie minulosti, proud involuce, proti tomu proud energie budoucnosti. Když se střetnou, a my jsme v té minulosti, jak jsem řekl, jo, tak ta budoucnost se jako roztříští doslova o ní, o ty odpory a ty programy. Nemůže se projevit a pak opakuje. A ta budoucnost, když my zůstaneme v přítomnosti a tam stačí ten postoj Wu Wei, ve kterým ty děti jsou přirozeně, tak ta minulost automaticky transformuje, teda ta budoucnost automaticky transformuje tu minulost. Ale musí skrz nás projít do té minulosti. A to je, se děje pouze v přítomnosti. Myslím, že teď si dal takový poměrně hodně zřetelný návod, jak začít. Být v přítomnosti. Ano, ano. Protože když jsme v minulosti, tak naše minulost je vyživovaná minulýma událostma a prožitkama. Pak ona může tyto minulý vstupy vzít a udělat z nich nový výstupy, jakože vytváří iluzorní budoucnost. A my se fixujeme furt na budoucnost, ale vlastně to je to iluze. Naše vědomí je drženo jenom v jiné, ale zase iluzi. Ale jsme-li v přítomnosti, tak tam vlastně ta egoistická mysl za náma nemůže. Respektive může, ale je to stav, je to takový frekvenční stav, že ona se začne jako rozpouštět. Ona se stává nestabilní v tom prostředí. Takže tam jako nerada chodí. No. Já mám pocit, člověče, že s tím bychom mohli normálně skončit. A víš proč? Protože to, co jsi řekl teď, to má tak hezké otazníky,
že si to vlastně chystáme na příště, člověče. A to není úmysl, prosím vás. Ne, to není úmysl. To není úmysl. Já to jenom prostě takhle jako vnímám, jak to teče, protože tohle jako moc ti děkuju za dnešní rozhovor a já doufám, že posluchačům a i divákům a posluchačům jsme dneska opět třeba udělali trochu radost anebo jim pomohli s takovým tím běžným životem to, co zrovna řeší. A já se opravdu moc těším, jestli se třeba někdy ještě potkáme a můžeme v tom tématu pokračovat, protože ta práce, kterou děláš, je úžasná a já za všechny děkuju. Já děkuju, protože dneska jsem se zrovna o tom bavil s Marcelkou, když jsme byli na procházce. Volal mi pán jeden, a že má arteriomyosklerózu a vyděšený, ale že náhoda asi zapracovala, protože mu o měsíc odsunuli nějaký vyšetření v nemocnici a nějaká známá mu na mě dala kontakt. Já říkám, dobře, tak já už teda sice nikoho neberu do konce roku, ale tohle je akutní případ, zvládneme to, prosím vás, nezlobte se, ale online. Pošlete mi prostě údaje, který mám uvedený na webu, který potřebuju, a já vám udělám prostě rozbor, protože vy jste trošku rozumovej, takže v první části to rozebereme z pohledu psychosomatiky, aby vám to bylo jasný. Pak uvidíme, půjdeme k těm spouštěčům, příčinám. No a když to pochopíte, tak se začnete samozřejmě uzdravovat. A on, jo, dobrý, tak to by bylo fajn, děkuju všechno. A tak jsme šli a žena říká, ty se takhle bavíš jako normálně s těma lidma. A říkám, jak normálně? No, jako, že jim to tak jako řekneš, jako, že se začnou uzdravovat. A já říkám, a co bych jim měl říkat? Říká, no já jsem si uvědomila, když vlastně mluvíš s nějakým třeba lékařem, tak jak kdyby oni měli v popisu, že tě v první té chvíli právě vyděsí, jako, co to všechno obnaží. A tím tvůj stav podstatně zhorší. Jo. A že ty jim prostě takhle jako řekneš, no, tak se uzdravíte, jako to bude v pohodě. A já říkám, hele, víš, co je úžasný, že já mám práci, kde každý den zažívám zázraky. A tohle jako opravdu, za to jsem vděčný. A já jsem vděčný za to taky. moc děkujeme a těšíme se třeba na příště. Budu se těšit taky. Naschledanou. Děkujeme za sledování. Krásný večer.